To je krása. Pipe! Pipe, slyšel jsi to? Mufajzlík se vydával za jelena a chtěl vyděsit juheláky. Jenomže díky tomu strašení se Jú přestalo bát. To je co? Ano, ano, to je krása. Vidíš, Otylko? Pipe, no, posloucháš mě vůbec? Jistě, že poslouchám, ale zároveň obdivuju barvičky podzimu. No a k tomu strachu a strašení. Tady mám knížku od Jany Marešové. Aha, jmenuje se Nebojme se bát. Přesně. Je to nebojácná knížka o tom, jak se nebát svého strachu. Pipe, hele, jsou tady i zaklínadla na strachy. No, tak si hned jedno přečteme, souhlasíš? Ano, ano. Tak, i ty malý strachu, nevyrosteš do oblaků. Jdi si strašit někam jinam. Já se tě bát nemusím, klidně se ti postavím a bát se začnu, až uschne a naprší. To je dobrý, to se naučím. A jaké další strachy se tam zahání? No, třeba strach ze tmy, strach z pavouků a další a další. A u každého toho strašidláckého strachu je příběh holčičky nebo kluka, kteří jej dokázali zahnat. Budeme si v té knížce číst spolu, že jo, Pipe? Výborně, Oty. A zaženeme tak všechny svoje strašáky pryč. Jen si nemysli, že já žádné nemám. Teda, Pipe, ty jsi můj nejlepší kamarád. Jo, na každého strašáka vyzkoušíme zaklínadlo a zavoláme... Šák, ty strašidlo! Zmizni třeba do prčic, tady totiž nejsi nic.